Vítám vás všechny opět u nové informačky. Myslím, že 21. nebo kolik už jí mám na mém YouTube kanále, ve kterém se opět tak zhruba ve 2, 3, no jak mě znáte, 5 minutách podíváme na věci, které bych vám chtěl sdělit ohledně mojí tvorby, ohledně mě, anebo prostě okolo toho všeho dalšího, co se děje okolo. Znáte to, klasická informačka. No, dnes bych se chtěl podívat na 3 hlavní témata a tím bude samozřejmě, jak všichni víte, nový patch ve World of Warcraftu 7.3.5, okolo kterého bych chtěl něco málo říct. Jako druhá věc, kterou se rozebereme, je můj song na 9000 odběratelů, který již brzy vydám. A jako třetí je takové menší překvapení z Warcraftu 3. Takže pokud chcete vědět, o co se jedná, tak si doporučuji slednout celou epizodu. Stejně to nebude mít víc než 5 minut, takže co? No, nyní bych se teda vrhnul na první téma, o kterém bych si chtěl promluvit, a tím je nový patch ve World of Warcraftu 7.3.5. Ano, jak asi většina z vás ví, vyšel nový patch, ve kterém se opět trošičku rozproudí konflikt mezi Aliancí a Hordou, když Horda nalezne mocný materiál, samotnou krev Azerothu, kterou nazvou Azerite. A začne se o ní válčit, když se goblini rozhodnou, že si chcou vydělat, tak proto ji začnou těžit, vlastně okolo rány, která byla zanechána mečem Sargerase, a poté ji prodají Hordě. Tohle samozřejmě rozpoutá konflikt s Aliancí, jelikož Aliance se taktéž dozví o téhle mocné látce za pomocí elitní alianční jednotky jménem SI7, která je vedena Mathiasem Shaw. Tohle všechno je vysvětleno jak v nových 2 cinematicích, kteří se ukázali s tímhle patchem, tak taktéž v kvezliny, která se nachází přímo ve WoWku. A jelikož je to teď celkem horký topik, tak spousta lidí chce, abych natočil epizodu. Samozřejmě můžete mi napsat do komentářů, jestli chcete, abych natočil epizodu na vlastně co se děje v patchi 7.3.5 a podrobně rozebral, co jste mohli vidět jak v aliančním, tak v hordiáckém cinematiku. Na druhou stranu v téhle informace bych chtěl taktéž říct, že se to nemusí stát, jelikož abych se přiznal, opravdu špatně mě teď vychází ty cinematiky, jelikož mám přednatočené některé epizody a pokud budu chtět vydat epizodu o tady tomhle, tak to možná zabere jeden až další dva týdny, takže by to bylo o trošičku později. Takže nemůžu zaručit, že to opravdu natočím, ale dejte mi vědět do komentářů, jestli o to mám natočit epizodu. Jako druhá věc, kterou bych chtěl probrat v téhle informace, je samozřejmě můj song, na kterém již asi tak měsíc pracuji. Ne jakože samozřejmě normálně času, ale víte se už tak měsíc třeba hodinu, 2 denně, možná víc. A jelikož se blíží milník 9000 odběratelů, tak se blíží vydání tohle songu. Nejspíše už to bude tenhle týden a můžu vám říct, že se máte rozhodně na co těšit. Pro ty, co náhodou vynechli některé moje informačky, tak tenhle song bude vlastně, dalo by se říct, takový cover na písničku, která se jmenuje Age of Oppression, kterou jste mohli celou dobu slyšet hrát v pozadí. A i přesto, že to samozřejmě není nic profesionálního, pracuji na tom úplně sám, mám na to jenom jediný mikrofon, který používám teď, a tím je Blue Snowball, a všechno se odvíjí de facto od mojich zkušeností, které samozřejmě s hudbou nejsou žádné, tak bych řekl, že jsem s tím celkem spokojený. Celkem. No, pro ty, co náhodou neví, mám založený Patreon a zde lidi, kteří mě podporují, tak už mohli slyšet část téhle písničky. A i přesto, že to teda není perfektní, tak si myslím, že to stojí za to. A na to, že je to moje taková první písnička, kterou jsem, dalo by se říct, poskládal, musel jsem tam vymyslet vlastní slova a všechno, tak to ujde. No, samozřejmě pokud byste mě chtěli podpořit na Patreonu a chtěli byste podpořit moji tvorbu, aby jsem si mohl třeba koupit lepší mikrofon, lepší webkameru a všechno možné, tak link na můj Patreon najdete v popisku videa. Jak říkám, jsem opravdu vděčný pouze za jediný dolar. Sell out. Jsou to již léta, když mu byl dán dar, nyní vstoupá do oblak a možná dál. No a nyní nás čeká poslední malá věc v naší informace a tím je, že připravují takovou menší věc v editoru Warcraftu 3. Ano, jak asi víte, Warcraft 3. Stará, dobrá, nostalgická hra, na kterou mám momentálně rozjetou sérii a opravdu po dlouhé době se dostávám do všech těch ovládání a všeho možného. Kromě toho ale, že jsem vždycky hrával Warcraft 3, tak jsem si taktéž hrával s editorem. Ve skutečnosti jsem vytvořil opravdu dobré mapy a kampaně, které si myslím, že opravdu stojí za to. A vzhledem k tomu, že mám teď takový menší oddych, no, spíše pauzu, nebo více co odvykačku od hry World of Warcraft, jelikož čekám na novou expanzi Battle for Azeroth, tak jsem si řekl, že pro všechny ty nostalgické hráče vytvořím vlastní mapu přímo ode mě, kde budou různé importované modely, nějaký plot twist a všechno možné, co nechcete od vlastní mapy.
a až bude hotová, tak ji jednoduše zveřejním pro všechny fanoušky. Takže pokud jste dříve hráli Warcraft 3, tak si to doporučuji znova nainstalovat. Bude to stát za to. No, co se bude odehrávat v téhle mapě, a nebo o co tam vlastně celkově půjde, vám zatím nebudu říkat, jelikož tenhle projekt je ještě celkem daleko, možná to vydám až za několik měsíců, ale tak či tak už jsem celkem daleko, co se týče samotného začátku mapy, a tak jsem se rozhodl, že vytvořím takový menší teaser, abyste všichni, co hrajete ještě Warcraft 3, věděli, na co se máte těšit. Nice. A to bychom měli úplně všechno pro dnešní informačku a myslím, že se bez problému můžeme vrhnout na outro. Doufám, že vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý druhý den. Pokud se vám však nelíbilo, můžete dát dislike a napsat mi do komentářů, co mám zlepšit a nebo co mám točit příště. Takže já doufám, že se uvidíme příště a zatím...